Vysočina, dnes je hostem tisková konference hejtman kraje Vysočina, pan Vítězslav Šrot. Dobrý den, pan hejtmane. Dobrý den. Tak, jsme vybrali pár bodů, které se domníváme, že by vás mohly zajímat, nebo jste je analyzovali. Pane hejtmane, prosím vás o krátký komentář k bodu číslo 6, kdy jste se zabývali přijetím dotace na řešení krizové situace. Přijmuli dotaci z ministerstva financí, které v podstatě hradí náklady za ubytování ukrajinských uprchlíků. V tomto případě jsme podávali žádost, respektive ta dotace byla poskytnuta za osoby ubytované v měsíci květnu a částečně za osoby ubytované v dubnu, které nebyly do toho předchozího vyúčtování zahrnuti. To znamená, v dnešním materiálu rady jsme přijmuli vlastně kompenzaci pro 135 ubytovatelů, celková výše byla 11 milionů 40 tisíc korun a 450 korun a týkalo se to ubytování 1993 uprchlíků. To byl ten dnešní materiál, já si dovolím doplnit ještě takový sumář, abych to uvedl do kontextu. V podstatě jsme chvíli podali 4 žádosti o kompenzace. První žádost jsme podali 3.6. ve výši 6,6 milionů korun, která už nám byla proplacena ministerstvem financí. Druhá žádost 26.7. to je těch stávajících 11 milionů korun, i ty nám byly proplaceny. To znamená, celkem jsme obdrželi zatím 17,66 milionů korun a aktuálně jsou odeslána ještě třetí a čtvrtá žádost o kompenzace. Ta třetí žádost byla na částku 14,9 milionů korun a čtvrtá žádost, která odešla úplně aktuálně, myslím včera nebo předevčírem, tak ta byla vyčíslena na částku 14,5 milionů korun. V průměru žádáme o úhradu ubytování zhruba za 2000 osob měsíčně. A doplním ještě informaci ke KACPU. Tam jedeme stále v režimu 2 dní v týdnu. V průměru KACPU odbaví 60 až 80 osob a do června 2022 máme spočítané náklady zhruba 600 tisíc korun. Já mám ty náklady dokonce aktuálně 16.8. Přesně máme vypočítané náklady za provoz krajského asistenčního centra na částku 651 tisíc korun. S tím, že tam ještě ke kompenzaci nedošlo, tam očekáváme a vlastně se připomínkuje dotační výzva, která by měla být ohraničena termínem 30.6., protože to bylo období nouzového stavu a tam by vlastně mělo dojít k proplacení veškerých uznatelných nákladů za to období. Od 1.7. po ukončení nouzového stavu se vlastně diskutuje možnost proplácení nákladů KACPU prostřednictvím paušálu, to znamená, že by se platila částka paušální za jednoho obslouženého člověka, který KACPU projde. Dobře, na to ještě můžu zeptat, jestli chystáte se nějak měnit provoz toho asistenčního centra v dohledné době, nebo jestli to zatím zůstává takhle ty 2 týdny a vyhovuje to? Zatím to vyhovuje, je to dostatečné s tím, že pokud by se samozřejmě, pokud bychom měli, protože držíme službu pořád, nebo hasiči drží službu, jsme připraveni samozřejmě, pokud by bylo potřeba například přihlášení na NACPU, anebo pokud by se objevila nějaká skupina, tak jsme připraveni to řešit, ale zatím dokonce prázdným jsme připraveni jet v tomto dvoudenním režimu. Dokonce prázdně s tím, že bude zasedat krizový štáb teď ve čtvrtek, to znamená, tam budeme diskutovat, jestli je potřeba nějaká změna nebo ne. Zatím žádnou změnu nepředpokládám. Dokud budeme v podstatě poskytovat ubytování, tak si myslíme, že je pořád velmi efektivní, když to KACPU funguje. My jsme v dalším z materiálu dneska přepočítali s úřadem pro zastupování státu, který nám pronajímá ten objekt, tak jsme zase snížili ty náklady, protože se pořád zmenšujeme v tom objektu na Tolstého ulici, ale pořád považujeme za efektivní, když tam můžeme spolu s cizineckou policií vlastně fungovat a může se tam odbavit úplně všechno, vlastně samostatné prostory už má dneska pronajatý OAMP, to znamená pořád je to pro ty uprchlíky, který přichází byť v desítkách, počtech, ale pořád je to pro ně vlastně jako komfortní, že na jednom místě získají veškerou tu agendu, kterou potřebují, včetně VZP, ta je tam pořád taky s náma zastoupena.
A jenom se zeptám, co se týče toho ubytování uprchlíků, tam teď není nic, žádný výkyv, že by byl nedostatek, přebytek nebo něco takového, že byste museli něco řešit aktuálně kolem toho? Ne, zatím vzhledem k tomu, že ty počty příchozích nejsou nějak vysoké, tak vlastně se jako daří ta integrace a nemáme žádný problém s tím, že by nám někdo vypovídal z těch ubytovatelů, neřešíme nějak zásadní problémy, zatím si s tím vždycky ten tým ve spolupráci našich kolegů, krizáků a hasičů, tak si s tím zatím poradí. Pane hejtmane, a aktuálně ten trend v oblasti uprchlíků a těch služeb je rostoucí nebo klesající? Tím mířím k tomu, jestli ty čísla příchozích jsou vyšší než čísla odchovích, anebo je vidět odchod zpět domů na Ukrajinu? To úplně nevidíme, ten odchod, protože my tu statistiku nemáme z čeho vyčíst. Mm-hmm. My máme pouze údaje v registru policie, máme registr těch lidí, kteří přichází přes Kacpu, ale pokud ti lidé odchází, tak my to úplně detailně nevidíme. Domníváme se, že část odešla, nicméně pořád máme registrováno prostřednictvím Kacpu nějakých 13 300 uprchlíků. V CISu, to znamená v policejním systému, je to zhruba o tisícovku pořád víc, ale jestli tady ti lidé skutečně v tomto počtu jsou, nebo je ten počet nějak zásadně nižší, nedokážeme říct. Asi pocitově víme, že tady většina těch lidí prostě pořád ještě je na našem území. A ten příchod se snižuje, jak říkám, 60 až 80 zhruba týdně nově příchozích. A bude potřeba navýšit kapacity s ohledem na podzim a zimu? Zatím tomu nic nenasvědčuje. Tak, děkuji. Nic na online. Tak, podíváme se, prosím, na bod číslo 10. Postoupili jsme v projektu digitální technické mapy kraje. Ten dnešní materiál se týkal víceméně formální záležitosti, kdy jsme museli podepsat dodatek smlouvy o dílo, který jehož účelem bylo pouze prodloužení termínu. Nicméně asi podstatné je, že se jedná o obrovskou zakázku na pořízení dat v hodnotě 213 milionů a 195 tisíc korun bez DPH. Já můžu říct, že v tuto chvíli probíhají v podstatě 4 veřejné zakázky. V rámci té první se pořizují data, to znamená pořizují se především letecké snímky. Máme v tuto chvíli nasnímáno asi 85 území kraje Vysočina. Zbývající rozsah by měl být dodělán zhruba na podzim tohoto roku. S tím, že celkově bychom měli celý ten provoz technické digitální mapy spustit do ostrého provozu zhruba za rok, 1.7. roku 2023. Jenom připomenu, že digitální technická mapa má vlastně zjednodušit získávání údajů o dopravní a technické infrastruktuře správců sítí, to znamená, měli by z ní víc řídit veškeré komunikace, mělo by umožnit přístup k datům skutečného zaměření stavu území a celkově by měl vlastně jako napomoc digitalizaci a celkovému urychlení toho stavebního řízení. Zpátky k těm zakázkám, jenom když jsem říkal, že běží 4, tak vlastně i v rámci jedné té zakázky, což je ta částka 213 milionů 95 tisíc, se pořizují ta data celé Vysočiny. Druhá část té zakázky, nebo druhá zakázka, tam se kontroluje kvalita těch dat. A třetí část vyvíjí vlastně jakýsi informační systém, to znamená, je to software. A čtvrtá část, pořizuje se hardware na provoz toho informačního systému. Takže tolik asi k projektu digitální technické mapy, na které se pořád pracuje. Připomínám jenom, že na něm pracují všechny kraje. Dneska jsme se ptali pana vedoucího inženýra Pavlince, v jaké fázi jsme třeba v porovnání s ostatními kraji, tak pan vedoucí Pavlinec nás informoval o tom, že jsme zhruba tak jako na stejno. Některé kraje jsou trošičku dál, některé naopak to mají složitější, tak jsou možná trošičku o krok zpátky, ale tak zhruba držíme stejné tempo. Ta mapa bude přístupná komu vlastně, až bude přístupná od toho července? Ta mapa by měla být obecně přístupná především obcím, žadatelům o projekty, stavební řízení. To znamená, mělo by sloužit vlastně jako veřejnosti i všem institucím. Postoupíme dál. Požádám pana hejtmana, jestli by mohl krátký komentář i k našemu tradičnímu projektu, který byl projednáván v bodě 19, první pomoc do škol.
říká paní kolegyně Svatošová, je to skutečně tradiční projekt, protože je to 18 ročníků proběhlo, říkám to správně, my připravujeme 19. Přesně tak. Ano, to znamená v tom roce 2021-2022 to byl 18. ročník. Jeho cílem je poskytnout dětem, žákům, studentům na základních a středních školách kvalitní poučení o zdravotnické pomoci, především s nějakou možností uplatnění skutečně v praxi, aby si ty děti dokázaly poradit v případě, že se v jejich blízkosti vyskytne někdo v ohrožení života a budou potřebovat vlastně použít první pomoc, tak aby si s tím dokázali nějak poradit. Ten projekt jede pro dvě věkové skupiny. Jedny děti jsou 14-letí a pak ti starší jsou 17-letí. S tím, že oni vlastně dostanou v těchto dvou intervalech dostanou zhruba 13 hodin výuky. Tu výuku zajišťují jak pedagogové, tak záchranáři, tak lidé z naší záchranky, tak hasiči třeba. To znamená, je to opravdu odborná výuka. A já tady mám i nějaký sumář, kdy v roce 2021 až 2022 se přihlásilo celkem 179 škol, proškoleno bylo na 9142 žáků a náklady, my vždycky v rozpočtu předpokládáme, v těch posledních letech to byly 2 miliony korun, tak za ten rok uplynulý náklady činily 1 milion 806 tisíc 409 korun. Celkově bylo proškoleno 140 789 žáků a my se většinou dotáváme na nějakou zpětnou vazbu. Musím říct, že máme velmi pozitivní hodnocení jak ze strany žáků, ale tak i pedagogů. A musím říct, že pozitivní zpětnou vazbu poskytují i záchranáři, protože nejednou už se stalo, že skutečně ty děti, kteří byli takto poučeni, tak se vyskytli u takových případů a opravdu dokázali poskytnout účinnou pomoc a dokonce zachránit lidský život. I takové případy máme. Dívám se, jestli jsem ještě na něco zapomněl, ale myslím si, že jsem k tomu asi řekl všechno. Ten celkový počet jsem říkal, 140 tisíc žáků říkal. Těch 13 hodin je po celou dobu výuky. Je tak na základní, tak potom na střední celkem 13 hodin. Je to dohromady. Jo, je to dohromady, jestli to koukám. Možná jenom, jestli je to běžná praxe i v dalších krajích. Že by to byl úplný standard. Je to projekt, který náš odbor zdravotnictví jako dlouhodobě prosazuje. Já jsem se několikrát ptal na tu efektivitu a opravdu na základě toho zjišťujeme tu zpětnou vazbu a ten efekt tam je teda jako výrazný, prokazatelný. Děkuji. Oceněný projekt, no, to je poměrně jako, no, relativně rozumný peníze. Tak, pokajeme dál. Projednávali jsme bod 31, což bylo poskytnutí mimořádné dotace pro občanskou poradnu v Jihlavě. Ano, občanská poradna v Jihlavě se na nás obrátila s žádostí o podporu, a to sice o podporu mzdových nákladů dvou úvazků, které má zařazené v projektu, který se jmenuje Dluhy v hlavě. Musím říct, že občanská poradna žádala o podporu i statutární město Jihlava, které teda bohužel nevyhovělo této žádosti. Musím říct, když vystoupím ze své role, tedy že k mé nevoli, já jsem s tím nesouhlasil, naopak si myslím, že jsme jako město měli podpořit, protože to je klasická situace, kdy končí projekt a navazující projekt zkrátka nenavazuje hned, to znamená, je tam nějaký prostor, kdy máte vyškolené pracovníky a vlastně byste je měli propustit a podle mého názoru je to skutečně mrhání tou investicí, kterou do těch lidí ta organizace udělá. Takže my jsme vyšli dnešním rozhodnutím Rady vstříc a období červenec až září 2022 jsme poskytli občanské poradně dotaci
ve výši 200 000 korun, aby do zahájení toho nového projektu skutečně nemuselo propouštět ty vyškolené pracovníky. Je potřeba říct, že jsou to pracovníci, kteří především poskytují dluhové poradenství. Je to jeden z těch typických příkladů, kdy já si myslím, že to je role obecních a krajských samospráv, aby skutečně v té situaci, ve které se můžou někdy ocitnout rodiny, ať už vlivem nárůstu energií nebo jakýchkoliv jiných nepříznivých sociálních situací, tak je potřeba mít dostatečnou kapacitu k tomu, aby jim někdo kvalifikovaně poradil, co ty lidi mají dělat, jestli mají dluhy, jak je to s vyhlášením bankrotu, jaké dávky můžou vlastně využít k sociální stabilizaci, na které sociální služby se mají obrátit, tak proto Kraj Vysočina se rozhodl, byť je to ryze organizace, která poskytuje své služby v Jihlavě, ale zase zohledňujeme to, že je to krajské město, že je to největší spádové město a myslíme si, že podpora v této oblasti je skutečně efektivní. Stejně tak máme nějakou zpětnou vazbu na práci občanské poradny, takže jsme jejich žádostí v tomto výjimečném případě vyhověli. Jestli tomu dobře rozumím, tak ta dluhová poradna běžela, teď by měla vlastně teoreticky skončit a pak by zase mohla od října pokračovat, takže tady ten příspěvek pomůže překlenout to období a bude fungovat dál. Ano, běželi z evropského projektu, pak je nějaká díra, než se dojde na navazující projekt, někde zkrátka tyhle ty výkyvy jsou a pojedou zase dál. Pane hejtmane, Fitapfe, i přes ujištění hlavského radního Škárky pro sociální oblast o zajištění financování dvou pracovníků na přechodnou dobu 6 měsíců, než by započala realizace dalšího projektu, se tak z jeho strany nestalo. Jak tohle to vnímáte? Je to selhání radního pro sociální oblast? Nevím, či je to citace, se přiznám. To je v žádosti pana ředitele poradny, tak proto vám to cituju. Já jsem u toho jednání nebyl, nevím, jestli tam takový příslib padnul. Znovu říkám, když proběhlo hlasování v zastupitelstvu, tak já jsem byl proti neposkytnutí té dotace. To znamená, jinak řečeno, já bych byl pro, aby jsme tu dotaci na překlenutí tohoto období, tak jsem byl pro. No ale asi je potřeba hlasitě říkat, že krajské peníze pomáhají řešit i hlavské problémy. Od toho jste tady vy novináři, abyste říkali hlasitě věci. My je říkáme tady vám. Chce se doptat někdo případu na online? Mrkneme se na něco veselého, 32. Tam už 3 roky podporujeme revitalizaci místní zoologické zahrady a město zase už očetívaný. Ano, je to tak, že tam si s naším krajským městem vyměňujeme peníze. Je to na základě memoranda nebo smlouvy, které město uzavřelo s krajem v minulých letech. Je to projev dobré vůle vnímat, že samozřejmě zoologická zahrada, která je ve zřizovatelské působnosti města, je krajským tahákem, to znamená opravdu přivádí lidi do krajského města a kraj si zoologické zahrady velmi váží, takže ta výměna, vlastně podpora je ve výši 500 000 korun ročně. V letošním roce budeme podporovat opět částečnou výměnu rákosové krytiny v africké vesnici Matongo. Bylo tomu taky v minulých letech, jsou tam ty jednotlivé publikace pro jednotlivé zvířátka. Zase možná jenom takový rychlý souhrn, od roku 2017 kraj Vysočina podpořil zoologickou zahradu v celkové výši 3 284 937 korun a recipročně město Jihlava se zase podílí na podpoře Horáckého divadla v Jihlavě, kde vlastně každoročně taktéž na provoz divadla přispívá částkou 500 000 korun. Na provoz ne, na program. Spíš nějaký ty opravy, nákupy, provozivní. Ale chápu vás, jak jste to musel. Aby ten provoz byl hezký, tak jo. Vidím, že v roce 2021 jsme pomáhali, pomáhalo město nám nově zřídit tu letní scénu vlastně naproti tomu dvoře, naproti divadlu. Kde včera mimochodem došlo k zahájení 83. sezóny. Divadelníci zahájili včera 83. sezónu, byl jsem pozván, byl jsem u toho, milé, příjemné. A divadelníci připravují 5 premiér vlastně na tenhle ten rok. Došlo i k nějakému personálnímu posílení, to určitě budou
poslat nějakou tiskovou zprávu. Líbilo se mi, že pan ředitel říkal, že si vlastně mohli dovolit i jak si zaměstnat herce z jiných divadel, z jiných regionů, kteří mají zájem hrát v Horánském divadle Jihlava. Já jsem na poslední radě, kdy jsme vlastně schvalovali přijetí dotací z jednotlivých programů a bylo to Horánské divadlo, tak pan náměstek Fabeš nás informoval, že vlastně vždycky probíhá nějaké hodnocení ze strany Ministerstva kultury, že je evidentní, že v těch posledních letech skutečně Horánské divadlo Jihlava postupuje v tom hodnocení, že získává vyšší počet v tom hodnocení ze strany ministerských úředníků a tím pádem se navyšuje i vlastně ta možnost těch dotací z Ministerstva kultury, které na provozy divadel a jejich programy poskytuje. Hezky. Díky. Tak, uděláme trošku skok a já vás požádám o komentář k současnému plnění příjmu a výdajů rozpočtu kraje, což je bod 57. Jak si na tom stojíme v současné době? Je to standardní zpráva o plnění příjmu a výdajů, kterou předkládá pravidelně náš ekonomický odbor. To znamená, je to zpráva pro členy rady, tak jak vlastně se nám daří naplňovat rozpočet, to jak na straně výnosů, tak i nákladů. Je potřeba asi říct, to je nejdůležitější, že co se týká plnění daňových příjmů, tak máme uzavřené vlastně dvě červencové tranče a po vlastně červencovém plnění se oproti předpokládanému, respektive schválenému rozpočtu na té příjmové částce v komise daňových příjmů se nám podařilo získat na daňových příjmech o 731 milionů korun víc, než jsme předpokládali, což je samozřejmě svým způsobem důsledek té ekonomické situace. Trošičku se tam projevuje vlastně celý ten inflační proces, to znamená nejenom, že rostou náklady na výdaje, ale rostou i výnosy. Dnes nás pan vedoucí Tulis informoval spolu s panem náměstkem, že díky tomuto růstu daňových příjmů připravují na podzim v nejbližších měsících aktualizaci rozpočtu na rok 2022 krajského, kde je potřeba tenhle ten enormní nárůst daňových příjmů asi zohlednit. Takže se připravuje nějaká aktualizace, jenom připomínám, že předpokládané daňové příjmy pro letošní rok byly ve výši 5,5 miliardy zhruba korun a v tuto chvíli to vypadá, že pokud by, protože máme už nějakou zprávu o srpnové tranči, i ta je poměrně velmi příznivá, takže se v tomto roce můžeme blížit až miliardě navíc z daňových příjmů oproti tomu předpokládanému číslu, které jsme v roce 2022 v rozpočtu měli stanoveno. Jinak možná, když jsme financí, tak možná stojí za zmínku to, že dnes zasedá první věřitelský výbor Sberbank. Vzhledem k tomu, že jsme v této záležitosti od počátku velmi aktivní a já jsem o tom už několikrát informoval, že jsem v této záležitosti jednak v kontaktu jak s ministrem financí panem Stanjurou, informoval jsem o tom písemně i Českou národní banku, i tam jsem v kontaktu s panem guvernérem Michlem a informoval jsem o tom i předsedu vlády. Při na minulých konferencích tiskových jsem informoval o tom, že jsem v komunikaci i s likvidátorkou paní doktorkou Hůžovou, která byla soudem jmenována. A vlastně výsledkem toho našeho snažení je, že jsme byli do sedmičlenného věřitelského výboru jako kraj Vysočina jmenování, to znamená dnes v Praze probíhá první zasedání věřitelského výboru. My jsme se na radě kraje i s ohledem na kompetenční zastání a vlastně trošičku flexibilitu tak dohodli, že kraj Vysočina nebudu zastupovat já osobně, ale bude jim pan náměstek Houška za ekonomický úsek, který právě hned po skončení rady odjel do Prahy na první zasedání věřitelského výboru. Je tam celkem 7 členů s tím, že my tam budeme zastupovat samozřejmě samosprávy. A vzhledem k tomu, že jsme dostali jako Česká republika vlastně jakousi výjimku ze sankce, kterou uvalila Velká Británie a Spojené státy na poskytovaný software Sberbank, která vlastně měla jako znepřístupnit data, tak jsme dostali výjimku, o kterou Česká republika žádala a do, jestli se nepletu, 12. prosince byl prodloužen termín, kdy ten software, vlastně, který
vlastní Spojené státy a Velká Británie, tak vlastně může být využíván, tak budeme se snažit v maximální možné míře v rámci našeho působení věřitelského výboru, aby skutečně došlo co nejdříve a nejrychlejším způsobem k prodeji těch aktiv, která jsou na trhu žádána ostatními bankovními ústavy nebo kupci, respektive potenciálními zájemci. To znamená, budeme chtít, aby jsme opravdu, aby se v co nejkratší době se využilo této výjimky z této sankce a prodalo se co nejvíc aktiv, které jsou dobře obchodovatelné na tom trhu, s tím, že platí ze zákona, že první bude uspokojen především garanční fond, i ten je součástí věřitelského výboru. Další je třeba společnost ČEPRO. Možná je důležité ještě říct, že stát tam vlastně zastupuje Česká národní banka, i to je další z věřitelů, který je zastoupen ve předběžném věřitelském výboru. Dnes by se měl podle mých informací volit vlastně předseda věřitelského výboru a uvidíme, dnes by se měly asi nastavit nějaké další postupy, měl by se pan náměstek dostat i k nějakým základním údajům majetkovým a měli bychom mít vlastně informace všechny z první ruky, jak se to bude vyvíjet a jak by to dál mohlo pokračovat. Se tady nabízí tady otázka, když asi to se ještě nedá říct, ale kdyby mohl kraj dostat třeba první peníze z těch, co tam má zablokované, když se dá nějak aspoň rámcově. Já to nechci předvídat, protože to nevím, ale vlastně jako se snažím trošku naznačit, díky tomu, že jsme dostali tu výjimku do konce roku, tak by bylo moc fajn, kdyby se podařilo skutečně v rámci insolvence zobchodovat co největší část ještě do konce tohoto roku, kdy je možno využít té výjimky z té sankce a využít ten software z Dermot. A máte nějaký aspoň hrubý odhad, kolik těch peněz minimálně tady v té první vlně by se mohlo kraji podařit získat? Nemám, bohužel nemám. V médiích, možná budu jenom citovat to, co se objevilo v médiích, že zhruba pohledávky vlastně uplatněné v rámci Sberbank se pohybují někde kolem 56 miliard korun, s tím, že zhruba 25 miliard korun nebo 26 miliard korun vlastně jsou ty vklady fyzických osob, to znamená, to jsou ty, které bude primárně nárokovat garanční fond, který bude podle zákona uspokojen jako první, a ten zbytek jsou další právnické osoby, firmy a tak dále, samosprávy. To znamená, to je ta částka, o kterou se asi bude hrát a vlastně je to součástí výčtu těch aktiv a majetku banky, kterou by paní likvidátorka měla seznámit vlastně členy věřitelského výboru. Pane hejtmane, má pan Houška nějaké instrukce od Rady kraje, jak to vlastně v tom věřitelském výboru hrát, protože půjde o to, jestli to bude podávat rychle, to znamená řekněme pod cenou, anebo pomalu, a to znamená za plnou cenu. To znamená, tam je otázka, jak bude chtít kraj Vysočina postupovat ve věřitelském výboru. Tak my určitě budeme tu situaci zvažovat. Pan náměstek Houška je jmenován radou k tomu, aby nás zastupoval, to znamená, rozhodovat bude vždycky rada kompetenčně. Nicméně máme tam i právní zastoupení a naším cílem je, v médiích se mockrát objevilo, že vlastně samosprávám už nabízeli vlastně některé subjekty, že skoupí jejich pohledávky za 50%. Já jsem přesvědčen o tom, že vyrovnání, respektive jaksi úhrada věřitelům, by mohla být podstatně vyšší než 50%, proto o takové nabídce jsme ani neuvažovali. Myslíme si, že skutečně budeme uplatňovat naše věřitelské nároky v rámci jednání věřitelského fondu. A ještě jeden dotaz k plnění rozpočtu. Je veřejný tajemstvím, že Jihlavě chybí 500 000 000 korun na hokejovou halu. Teď se dozvídáme, že kraj Vysočina dostane od státu, řekněme na daňových příjmech, 1 000 000 000 korun. Jste příznivcem určité krajské investice nebo příspěvku na halu, říkejme tomu jakkoliv, v nějaké výši tím, že kraj má peníze, které nečekal, čili má nějaké zálohy a může si dovolit podpořit i některé výjimečné projekty? Nic takového není na programu dne. Kraj má sice příjmy, které nečekal, ale zároveň má výdaje, které nečekal, ty jsou pořád podstatně vyšší než ty příjmy. Pořád je potřeba říct, že Sberbank není vypořádána, byť na tom velmi intenzivně pracujeme. Je potřeba říct, že máme za sebou nějaké vyhodnocení
prvního pololetí z hlediska energetické nákladovosti nejenom krajského úřadu, které je Vysočina, ale především jeho příspěvkových organizací. My v tuto chvíli víme, že ten nárůst energií bude enormní. Všechny naše organizace dostaly pokyn, aby jednoznačně jednak hledali úspory ve svých rozpočtech, jednak zapojili všechny fondy, které vlastně nějakým způsobem tvoří ze svých rozpočtů, z odpisů a tak dále. To znamená, je potřeba říct, že ty náklady my předpokládáme podstatně vyšší, než jsou ty neočekávané příjmy. A k tomu ještě jeden dotaz. Jihočeský kraj spustil teď v létě, včera to schválilo zastupitelstvo, krajský program pomoci potřebným, co se týče energií a těch věcí, zdůrazňuji, jde o krajské peníze, příspěvek přímo rodinám. Jste příznivcem nějaké takovéhle řešení, když vlastně kraj má miliardu korun, kterou nečekal, a vyloženě vyhlásit dotační program krajské podpory pro potřebné? Kdybyste se podíval do těch tabulek, které jsou přílohou toho materiálu, tak vlastně v tabulce číslo 3 hospodaření kraje za období 1.6.2022 bez kapitoly Evropské projekty a přímých výdajů na školství zjistíte, že saldo příjmů a výdajů je tady uvedena částka 1 075 313 000 korun. To znamená, to je částka, kterou my v rozpočtu s tím, že jsme povinni zohlednit i zadržované peníze ve Sberbank, tak vlastně ten rozpočet vykazuje saldo v tuto chvíli. To znamená, pokud budeme aktualizovat náš rozpočet a budeme počítat s těmi nepředpokládanými daňovými příjmy, které v tuto chvíli máme z těch 7 měsíců všech tranží, které přišly, tak budeme rádi, když v tuto chvíli vlastně to saldo srovnáme. A nejsou v tom započítány předpokládané vyšší náklady, které rostou díky energiím a cenám. To znamená, jestli uvažujeme o nějakém takovém programu z hlediska možností, ne. Jestli uvažujeme z hlediska filozofie kraje, ne. Protože kraje mají jiné povinnosti podle mého názoru, nikoli určovat, jestli je někdo potřebný nebo není potřebný. To má určovat sociální systém, který má Česká republika velmi dobře nastavený, propracovaný, tady systém skutečně podpor, který existuje. My budeme vždycky investovat do třeba sociálních služeb, tak jak jsem před chvíličkou říkal, že budeme podporovat organizace, které se věnují osobám nebo rodinám, které se dostaly do nepříznivé sociální situace, tak aby jsme jim poradili v rámci dluhového poradenství, co mají dělat, na koho se mají obrátit, jak si mají počínat. To je naše povinnost, podle mého názoru, to znamená saturovat tu síť krajských sociálních služeb, ale abychom my říkali, jestli je někdo potřebný nebo není, aby jsme zjišťovali, jaké jsou jeho příjmy nebo ne, to si myslím, že je skutečně otázkou jaksi státní politiky, která má tuto situaci řešit. A pokud by tomu tak nastalo, tak bychom se museli skutečně bavit o nějakém jiném přerozdělení daní, které v tuto chvíli v rámci rozpočtového určení je nějak nastaveno. A co říkáte na argumenty, které pan hejtman Kuba prezentoval na poradě Asociace krajů, kde vlastně vysvětloval ostatním hejtmanům důvody, proč tenhle ten program jako jediný jeho Češi jakoby spustili, proč to jako mají? Neznám argumenty pana Kuby. Já řeším kraj Vysočina, přiznám se, že jsem argumenty pana kolegy Kuby neslyšel. Pojďme to téma mírně uzavřít, prosím. Jestli se můžu ještě zeptat, vzhledem k tomu vývoji daňových příjmů, jestli kraj mluvil o tom, nebo se schválil kontokorentní úvěr na miliardu korun kvůli těm peněz ve Sberbank a uvažoval se o dalším kontokorentním úvěru na miliardu, ten se bude taky otvírat přesto? Zatím ne. Paní Stejskalová, v tuto chvíli nepředpokládáme, že bychom čerpali kontokorent schválený u Československé obchodní banky. Do konce roku nepředpokládáme. Předpokládáme čerpání z tohoto kontokorentního úvěru v příštím roce a zatím nemáme tu potřebu, právě i díky tomu, že se nám opravdu zlepšily ty daňové příjmy, tak nemáme ani potřebu zatím uvažovat o definitivním uzavření smluvní toho druhého kontokorentního úvěru, který jsme avizovali, o kterém vyjednáváme. Asi není tajemstvím, že jsme vyjednávali a vyjednáváme s Komerční bankou. Zatím jsme se nedohodli na podmínkách, ale nic nás k tomu nenutí, abychom druhý miliardový kontokorentní úvěr otevírali. A pak už jenom našla jsem tam, to mě zarazilo, výdaje spojené s geopolitickou situací 1,4 miliardy za první pololetí. To jsou ty energie? To jsou peníze ve Sberbank, které jsme povinni vlastně vést v rozpočtových rozkladech. Aha, takže to jsou peníze ze Sberbank. Já myslím, že to je celý žádek.
Ano, je to tak, je to tak, je to takhle nazvaný. Ano, a v té tabulce, kterou máte, tak je právě ta částka 1,4 a ta zbývající částka 1,1, protože je to zhruba necelé 2,5 miliardy korun, tak to jsou peníze na konto ve fondu strategických rezerv. Tak jo, děkuju. Dotaz z onlineu? Ne. Tak, popojedeme, budeme se věnovat chvilečku dopravě. Já přeskočím k bodu 66. Příspěvek pro krajskou správu na zajištění havarijního svahu Voleči nad Sázavou. Komentář za náš kousek silnice. Ano, je to tak, my jsme měli jednání se zástupci města Leleč nad Sázavou, protože chápeme, že ta situace je velmi nepříjemná a komplikuje situaci jednak v té průmyslové zóně, která tam je, s dopravou těch lidí. To znamená, snažili jsme se najít nějaké řešení. V tuto chvíli jsme udrželi informaci, že v podstatě zastupitelstvo města Leleč nad Sázavou tak vlastně uzavřeli smlouvu s dodavatelem. My jsme se s městem dohodli na podílu té investice, kterou do toho vložíme. To znamená, město Leleč nad Sázavou bude sanovat 75% těch nákladů, kraj Vysočina bude sanovat 25% nákladů, které se týkají toho zabezpečení toho nebezpečného sesuvu. A je to tak, že v tuto chvíli naše krajská správa údržba silnic nás požádala o vlastně rozpočtové půjde o příspěvek pro ve výši 5,2 milionů korun s tím, že vlastně z té nabídkové ceny té společnosti, kterou město Leleč schválilo a uzavřeli s ním smlouvu, tak pro krajskou správu, to znamená ten krajský podíl, činí 3 miliony 992 tisíc korun bez DPH. To znamená, naše krajská správa se pohybuje v režimu zakázky malého rozsahu a tím pádem pouze budou nějakým způsobem žádat o souhlas s přímým zadáním, což umožní pravidla Rady kraje Vysočina. Ale pokud příspěvková organizace dává napřímo, tak pravidla Rady kraje, ze zákona je to v pořádku o veřejných zakázkách, ale pravidla Rady kraje říkají, že to musí schválit zřizovatel. To znamená, toto přijde, ale v tuto chvíli vlastně schvalujeme nebo doporučujeme zastupitelstvu rozpočtové určení na celkovou částku 5 milionů 200 tisíc korun s tím, že na tu část stavební je to 3 miliony 992 tisíc korun bez DPH a ty ostatní výdaje si SUSKA připravuje na nějaké zajištění dalších prací, které bude v rámci celé té sanace potřebovat provést. Ještě nějaký odhad, kdy bude otevřená ta silnice pod tím svahem? Mě říká teda paní starostka, že počítá, že do listopadu to bude zavřený. Ta práce bude nějakou dobu trvat, předpokládáme opravdu zhruba 2-3 měsíce, že by měly trvat ty sanační práce, ale vlastně by se to mohlo do zimy stihnout, aby to bylo otevřené. Jenom aby paní starostka říkala, jak oni tam mají tu smlouvu zavřenou s tím dodavatelem na 11,8 milionů, že to bude platit celý město, mi říkala. Já mám informaci, že celkově je ta částka kolem 20 milionů korun. Tak to bude ono. S tím, že opravdu částka necelých 5 milionů korun je za náma a zbytek půjde za městem. A ta dohoda je 75-25. Vycházeli jsme i jaksi z podílu toho, komu patří která část té skály. Jo, to by tak bylo, to je 11, 8, 15, zdaní o něj a vlastně 5. Já si taky opět zvratíme celý sen. Jo, vlastně, aby to se dělo. Děkuji. Podíl města, já tady mám napsané 14,4. Tak to bude zdaní. Děkuji. Je to asi včetně DPH. Tolik se tu na svahu Šeptochov a přesuneme se dál. Budeme chvilku topit. V bodě 83 jsme řešili nákup elektrické energie. Ne nákup jako takový, ale bavili jste se o parametrech nákupu. Chystáme další kolo pokusu nakoupit elektrickou energii pro příští rok. A připomenu, že že nakupujeme, udělali jsme dohodu s makléřem na kladenské burze. První nákup se nám bohužel nepodařil. Měli jsme schválenou v radě kraje vlastně 18% finanční koeficient, nebo jinak řečeno
marži, kterou jsme byli ochotni zaplatit. Bohužel jsme nenakoupili, takže připravujeme druhý nákup. Tentokrát navyšujeme u vysokého napětí marži na 20% a u nízkého napětí na 22%. Pokusíme se nakoupit elektrickou energii. Myslíme si, že je potřeba zohlednit to, že se nám 18% nabídka jaksi nevrátila v podobě efektivního nákupu, tak budeme doufat, že bychom mohli uspět v tu chvíli s navýšením té marže. Pane hejtmane, kraj Vysočina bude nakupovat en bloc, čili v potřebu na celý loňský rok jakoby v jednom bloku, nebo tam už dojde na průběžnou aukci a nakupování po menších částech, to znamená tuším po 200 000 kW? Naše taktika je nakupovat po částech, nakoupit to celé, ale samozřejmě to je otázka nabídky, proto máme vlastně schváleno, že nás paní náměstkyně Hajnová, která se tomuto primárně věnuje s odborem regionálního rozvoje, tak má nějaké kompetence k tomu. Ale strategie byla nakupovat po částech, protože samozřejmě... Čili průběžná aukce na 3 měsíce, tak je to možné na tohle? Není to stanovené, že by to bylo přímo na 3 měsíce, ale tak, aby jsme nějak snížili rizika nebo rozložili rizika v čase, protože nevíme, jestli se elektrická energie bude dál šplhat nahoru, nebo jestli naopak zlevní. Takže teď a vy čekáte, že bude zlevnit nafty, respektive ropy, která vlastně jako začala teďkom klesat, tak se čeká, jestli se to někde projeví. Opravdu ty prognózy jsou velmi složité a nejasné i pro experty v energetice, takže zatím ta naše strategie je taková, že vůbec se pokoušíme nakoupit. Co se týká plynu, tam znovu říkám, že plyn se nenakupuje vůbec, protože není obchodován, budou zatím stále ještě. Může se stát, že nenakoupíme, potom budeme nuceni jít některých organizací do režimu poslední instance, nakupovat budeme za spotové ceny. To všechno, prostě tyhle scénáře je potřeba připustit a tam se právě může jaksi projevit výrazný nárůst nákladů na nákup energií v příštím roce a my s tím zkrátka musíme počítat a proto ve všech vynakládaných výdajích kraje Vysočina jsme velmi obezřetní. Takže taktika je teď nakoupit v průběhu srpna balík energie pro všechny krajské organizace. Kdyby se nám to podařilo, bylo by to optimální. Jo, protože může jít i, ještě jsou 2 měsíce, září říjen, ale ceny jsou na historických maximech a těžko očekávat, že prognózy nejsou, že by klesaly. Spíš se budou držet nebo dále stoupat. A máme si stejné informace jako vy, takže s nimi pracujeme stejně. Přímě my toho moc víc nevíme. A doporučení makléře? Kraj Vysočina nakupovat nebo čekat? Tak doporučení makléře je zkoušet nějakou marži. Vychází z nějakých dalších burz, kde se obchoduje, z nějakých úspěšných obchodů, které už se uzavřely, tak předpokládáme, že jsme si najali experta a odborníka, o čem jsme přesvědčeni, tak uvidíme, jak to dopadne. Já nevím, jestli se můžu dopadat. Marže, těch 20% to je marže pro dodavatele nebo pro toho obchodníka, kolik on si za to nechá, jestli to dobře rozumím. Ne. Kolik stojí jeho riziko? Jo. Marže je vlastně přirážka, je to jeho riziko. Jo. Mm-hmm. Pro toho soutěženého obchodníka, který pro nás má nakupovat. A máte zhruba vyčleněnou částku nebo navýšení, o kolik zhruba ty energie budou, nebo z kolika penězí za ty energie počítáte v rozpočtu? Máme to vyčíslené poměrně velmi kvalifikovaně. Pro příští rok ze z těch stávajících cen, které v tuto chvíli jsou aktuálně platné, tak nám to vyšlo na 700 milionů korun bez marže. A to jsou ceny, které vycházely, a teď nevím přesně ten den, kdy jsme s ním počítali, ale od té doby zase kousíček vstoupil. To znamená, když tomu připočítám marži 20%, která ale vidíme, že to je tak jako zatím jsme nenakoupili, tak jsme někde na 850-60 milionech, takže obecně myslím si, že se trefuju do toho, když říkám, že příští rok nás bude stát na energiích o 1 miliardu víc. Myslím si, že se blížíme 1 miliardy za kraj. Kolik pokusů ještě bude mít? Ano. Kolik pokusů bude mít ještě makléř, než ho vyměníte? Protože je varianta i vyměnit makléře, pokud se to nepodaří. To je strategie, kterou musíme zvážit a diskutovat. Nemáme to takhle určení, kolik pokusů. O miliardu se navýší náklady v roce 2023. Oproti letošnímu roku. Ano. Počítáme s tím, že to bude o miliardu víc.
až o miliardu víc. A letos to bylo kolik, jenom jestli se můžu zeptat? Letos to bylo 230 milionů, ale myslím si, že to je tak správně. Rámcově stačí. Jo. Takhle bych to tak odpovídal. Pane hejtmane, bude taktikou kraje Vysočina nakoupit ještě před začátkem sezóny, to znamená nakoupit teď, teoreticky stačí nakoupit 15. prosince a všechno je v pohodě, čili spíš je otázka toho nákupní strategie, jestli kraje Vysočina bude snažit nakoupit teď, anebo spíš strategie nakoupit tento týden. To jsem chtěl slyšet. Tak, tím bych uzavřela téma nákupu energií, nakoupíme tento týden. Tak. A ještě ano, důležitý bod číslo 90 do regionu nám připuje další miliony na podporu venkovských prodejů. Rada schválila podání žádosti na ministerstvo průmyslu a obchodu, které vlastně nabízí podporu maloobchodních prodejů na venkově. Vezmu od začátku genezi, my ve fondu Vysočina už vlastně od loňského roku, tak jsme přepracovali program, který podporuje malé prodejny na vsích a v našich obcích. Částka pro letošní rok byla 7 milionů korun, s tím, že s ní obce čerpají, je tam až 50 tisíc korun pro jednoho žadatele a je potřeba říct, že je to limitováno počtem obyvatel, to znamená, snažili jsme se v rámci našeho fondu Vysočina podpořit především ty malé obce do 500 obyvatel. Tam je vyčlená částka 7 milionů korun. K tomu teď přidáváme další státní možnost, mimo ty naše krajské peníze, těch 7 milionů, tak podáváme žádost o 4 miliony korun s tím, že chceme podpořit prodejny v obcích větších právě než 500 obyvatel. Tam dáváme k dispozici až 60 tisíc korun pro žadatele. A mám tady informaci, že loni jsme z tohoto programu podpořili celkem 59 prodejen. Celkově teda vlastně na podporu venkovských prodejen v tom našem grantu, v tom fondu Vysočina je možnost i to využít na třeba služby pošty nebo některých dalších služeb, ale především toho využili ty naše prodejny, tak celkem tam bude 11 milionů korun. V tom našem fondu Vysočina už bylo podpořeno 138 obcí, které požádali z celkových 157, se kterými počítáme, že by mohli požádat. Takže na podporu prodeje v obcích celkem 11 milionů korun vysočí. Tak jo, skvěle. Byly ještě nějaké body, kterým potřebujete komentář, aby jsme se o ně nich nezmínili, Věro? A možná tu 61, jestli stačilo by nějak stručně, jestli jste nějak to financování nákupy techniky, které jsme se vnitřářů, kdyby mají taky ty peníze ve dřevbánu. Ano, to je poměrně jednoduchý materiál, protože jsme schválili naší krajské správě o údržbě silnic čerpání úvěru ve výši 100 milionů korun. Oni mají seznam té techniky, kterou by chtěli nakoupit, nicméně 100 milionů korun se ukazuje, že je nedostatečné a samozřejmě má na to i vliv jejich částečná zadržení finančních prostředků ve Sberbank. To znamená, oni nás požádali, aby měli kryté financování celé té zakázky, že by mohli využít vlastně na nákup peníze z investičního fondu z roku 2023. To znamená, my jsme s tím samozřejmě souhlasili, ta částka je 35,5 milionů korun s ohledem na to, že k tomu samotnému čerpání vlastně dojde v roce 2023. Předpoklad je zhruba v polovině roku, že by se to nekoupilo. To znamená, oni ten rozpočet budou krýt právě z investičního svého fondu, který tvoří z odpisů, tak z něj budou tu částku 35,5 milionů korun krýt, tak aby to měli celé vlastně pokryté finanční. Takže jsme s tím samozřejmě souhlasili, protože považujeme za dobré to nakoupit vlastně v rámci jedné zakázky. Tak já se ještě zeptám, jestli potřebujeme na online nějaký bod okomentovat? Ne? V tom případě jsme asi uzavřeli témata, která dnes projednávala Rada kraje Vysočina. Já vám velice děkuji za účast na dnešní tiskové konferenci a uvidíme se zase za 14 dnů. Jsou prázdní a pak už ve standardním režimu. Děkujeme za účast. Děkujeme. Děkujeme. Na shledanou.